U památníku životické tragédie v Havířově Životicích se v sobotu 3. srpna 2019 uskutečnilo pietní shromáždění k uctění památky obětí životické tragédie ze 6. srpna roku 1944. Gestapácké běsnění nepřežilo celkem 36 zcela nevinných mužů ze Životic, Horní a Dolní Suché a Dolního Těrlicka, z toho 28 Poláků a 8 Čechů. Tradičně v úvodu zazněly zvony na počest obětí. Moderátorka Jolanta Balon všechny oběti vyjmenovala a k nebi se vznesly holuby, poslové míru. 75. výročí hrůzné tragédie připomenul v krátkém projevu primátor města Havířova Josef Bělica, který poté v čele delegace města jako první položil k pomníku věnec. S položením kytic a věnců následovali další představitelé okolních měst a obcí, diplomaté, významné osobnosti politického, společenského a kulturního života, delegace z Polska, příbuzní obětí a další hosté. Evangelický farář Januš Kožušník a římskokatolický jáhen Jiří Klos společně zapálili pamětní svíci a v závěru přidali duchovní slovo a modlitbu. Pěvecký sbor Městského kulturního střediska Havířov Kantikorum, pěvecký sbor z Horní Suché a solista Rastislav Širila rovněž přispěli ke sváteční atmosféře pietního shromáždění. Zakončeno bylo polskou a českou státní hymnou.